My momentálně stojíme u opravdu unikátní 3D tiskárny, žádná taková jiná, široka daleko na výstavě, ani v Česku není. Je to tiskárna Markforged z USA, vyrobená ve stylu, já říkám, iPhoneu. Je to opravdu krásný kus hardwareu, ale ono to hlavně umí něco velmi speciálního. Ta tiskárna umí jednu věc, že tiskne plastové kompozity, kde ve finále lze docílit mechanických vlastností hliníku, což je unikátní věc. Jo, já vám to ukážu na konkrétním případu. Třeba tady na tom. Obal nylon vevnitř vystuzený karbonem, jo, to znamená, že opravdu to nezlovíte. Jo, nemůžete napevná. Navíc, ta tiskárna umí to, že je připravit toho softwaru to, že de facto zatisknete kovové díly, nebo elektroniku do toho, čipy, ANFR čipy, cokoliv. To znamená, že on vás zastaví tisk, upozorní e-mailem, že je to třeba přijít, vložit ten díl a on to obtiskne. Díky tomu opravdu jste schopni tisknout funkční díly, jo, přípravky do CNC strojů. Jo, opravdu ta tiskárna přesahuje už jako i rychlé prototypování, jo, vyrábíte malosériové funkční věci. Čili na stolní 3D tiskárně za relativně velmi příznivou cenu vytiskneme plastový díl s vlastnostmi vlastně hliníku. Přesně tak. Ohýbačka z roku 1910. Unavený materiál, už to jednou bylo svařený, nedá se to spravit, zlomilo se to. Jak to napravit? A tady je řešení. 4-5 hodin, no 6 hodin modelování a další suma den tisku ze dvou dílů. Máte funkční díl, která má souhatelné mechanické vlastnosti jako originál. Čili tímhle kouskem se zachrání celý stroj, který by se musel odepsat. Celý stroj, hlavně ten čas, jo. Než to někde schválit, kdo vám to odlije, kde to udělá, výrobce už dávno neexistuje, co s tím udělá.